Náš výzkumný ústav VUTS je zaměřen na výzkum a vývoj strojů pro zpracovatelský průmysl. Sem patří stroje textilní, například sklářské, balící, poligrafické, částečně obráběcí a pak celá ta oblast, které říkáme automativ. Náš ústav byl založen v roce 1951 a má tedy dlouhou a snad mohu říci i slavnou historii. Ocenění jsme získali celou řadu, například v soutěži o nejlepší spolupráci mezi výzkumnou a výrobní sférou. Dále jsme získali ocenění nejlepší podnikatelský projekt v kategorii projekt s největším inovačním potenciálem. Vše začíná od vlastního výzkumu vývoje, modelování, simulací, konstrukce a stavby strojů. Protože máme vlastní výrobní kapacity, tak vyrábíme to, co naši konstruktéři zkonstruují, a to je potom ta prototypová nebo maloseriová strojní výroba dílů, strojů a zařízení. Solid Edge používají naši konstruktéři od poloviny 90. let, takže ta povědomost o Solid Edge je tady velice dlouhodobá a velmi dobrá zkušenost. V současné době přibyl Team Center. Vedle toho je teda i NX, který je velmi vhodným pracovním prostředím pro CAD modely a umožňuje zpracovávání FEM úloh pro zase třeba naše výpočtářské oddělení. Dříve jsme používali systém IDEAS a Alaricad a důvodem, proč jsme přešli na NX a Solid Edge, byla pro nás jasná evoluční volba, která pro nás představovala lepší návrhy a následné analýzy komponent, případně velkých celků. A zároveň jsme chtěli zmodernizovat práci v konstrukci a v technologii a to nám měl umožnit Team Center. Hlavním rozhodovacím faktorem pro NX bylo jednotné prostředí pro CAD, FEM a CFD systémy. Co se týče Solid Edge, tak pro nás bylo rozhodující jeho klíčové vlastnosti, to znamená jednoduché uživatelské, dalo by se říct, prostředí a návaznosti na Team Center, vlastně naše datové úložiště. Náš dlouhodobý dodavatel Industrial Technology System je pro nás partnerem již velmi dlouho, již to bude více než 20 let. Tento obchodní vztah je založen na důvěře a osobním kontaktu. Díky tomu, že oni tu naši společnost velmi dobře znají, jsou schopni nám na ty procesy navrhnout velmi dobře. Užití Team Centru nám pomohlo zvýšit produktivitu a efektivitu veškerého našeho činění od výzkumně vývojových činností, měření až po vlastní výrobu. Největší bohatství firmy spatřujeme ve znalostním potenciálu našich kolegů. Aby jsme tyto všechny znalosti a potažmo výsledky za celou dobu trvání naší firmy mohli řádně uchovat a s nimi i pracovat, nám velmi pomáhá tyto všechny softwarové prostředky, jak teda konstrukční, Solid Edge, výpočtový, NX, tak hlavně teda správa veškerých těchto dat v Team Centru. To je jeho největší deviza a de facto využití i pro budoucnost, protože dnes veškerá správa těchto výsledků a informací je přístupná všem kolegům, kteří to potřebují ve firmě. Siemens. Ingenuity for life.